Nacházíme se na rybníku Nečas. Rybník má 2,2 hektarů, nachází se na vysočině. Je to standardní rybník, jaký známe všichni. Zabahněný, pár keřů okolo, pár stromů. Budeme tady mít trošičku hlučnější natáčení. Přímo po jeho hrázi vede hlavní silnice a na druhé straně rybníka vede dálnice. Takže jsme tady trošku zavřený, to už slyšíte, to prostě tomu se nevyhneme. Každopádně, co jsem se koukal na statistiky z roku 2023, tak prakticky to, co se semka nasadí, tak se i vyloví. Což znamená, že tady to nebude o tom chytit 5kilového kapra, ale chytit asi jakýhokoliv kapra. A za další, když jsem si ten rybník obcházel, tak tady není skoro na něm nic zajímavého. Maximálně nějaký převislý stromy, které jsou tady na hrázi, asi 1 nebo 2, kde má větve tak 2 metry nad hladinu. A to bude asi první místo, který zkusím. A potom na druhé straně po naší pravici, tak se tady svahuje docela ostrý břeh přímo do vody a hnedka pod ním je nějaká 1,2 metru. Trošku jsem si to tady už projel lodičkou, abych zjistil, kde co je. Pod stromem u hráze je asi největší hloubka 1,9 metrů. Je to i největší hloubka na celém revíru. Prakticky celý revír je nějaká 1,2–1,4 metrů. K té hrázi to jde na 1,8–1,9. Takže určitě zkusím jeden prut k hrázi a druhým prutem zkusím hledat ryby. Jsme tady asi tak hodinu, zatím jenom sledujeme vodu. Na prostředku se ukázala asi 2krát nějaká menší. Takže zkusím prostě trefovat ty ryby, které uvidím, že někde vyskočí něčím atraktivním. A druhý prut, jak jsem říkal, na tu hráz. No. Tak, jdeme na krmení. Sice máme teprve konec října, teplota je někde kolem 12 stupňů. Vodu jsem ještě neměřil, ale bude mít vodahren tak 9–8 stupňů, spíš těch 9. Každopádně na podzim hodně rád používám live systém a dávám do něj různý mličný ještě doplňky. Ukážem si teďka, jak na to. Tak, moje krmení se bude skládat z live systému. Vezmeme několik kuliček a teprve se ještě trošku upravíme. Jo. Máme tady drtičku a teďka budeme dělat 2 způsoby drcení. Tak, první várku udělám úplně na prach, co to jde. Tak. Druhou část krmení jenom trošičku rozemelu, prostě ať jsou tam trošku větší kousky. Pořád ne tak velký, aby se ryby najedly, ale když to najdou, tak ať mají co vyzobávat. Teď tam není prostě jenom taková ta můčka. Tak. Trošku míň zase. Tak, trošku zase moučky. S krmením to nebudu přehánět, takže si tady připravím jenom trochu. Něco si zavezu lodičkou, druhý prut budu dělat úplně bez krmení. Tam dám jenom třeba malý PVAčko. Tak, zase na hrubo. Tak, jak říkám, nebudeme to přehánět. Tak, druhá část krmení jsou mliční pelety. Což teďka si myslím, že na ten podzim a zimu je úplně bomba. Jsou maličký, jsou nějaký 2 mm. Dobře se rozpouštějí, dělají mrak ve vodě. Tak, bomba. Tak, další, co tady máme, tak je tady krémový booster. Krásně voní. A poslední složka je Aminoblend 365, což je krásná vůně, zase sladká. Tak.
Celý to pěkně promíchám. Tak, máme takovou krásnou směs. Tak jdem na to. Jedna z věcí, která je hodně důležitá na podzim, je teplota vody. Teplota vody určuje to, jak jsou ryby aktivní. Je to studenokrevní zvíře, to znamená, že přímá teplota vody ovlivňuje jeho rychlost metabolismu. To znamená, že kolik sní, jak se hejbe a s tím pohybem oni trošku ty ryby šetřejí. Já jsem si pořídil takovouhle vychytávku od, myslím, že to dělá Anaconda, je to rozhový teploměr. Zkusíme si teďka, jaká je teplota vody v tuhle chvíli. Já odhaduju nějakých 9 stupňů, nevím, jestli jsem se trefil nebo ne, takže uvidíme. Jo, na sluníčku teďka se trošku jak vysvětlo, jak je nějakých 15 stupňů, což nějaký mělčiny a podobně ještě může fungovat, že ty ryby pořád ještě za tím teplem půjdou. A pokud nepůjde teplota vody pod nějakých 8 stupňů, tak ty ryby by měly ještě nějakým způsobem aktivně přijímat potravu. Takže nahodíme, uvidíme. Mrkneme, kolik tam máme, takže na hladině je 11,2 a prakticky v metru 11,1. Takže jestli to klesá takovýmhle způsobem, tak tam bude stejně nějakých 10, 9, 10, 8 strop. Což není špatný. OK. Tak jdem na to. Tak, ukázal jsem vám, čím budeme vnadit. Teďka by bylo ještě dobrý vám ukázat, na co budeme vůbec chytat. Koukám, že nám pomaličku vychází sluníčko, takže nakonec možná bude ještě pěkný den. Už na ten hluk, který je teda fakt nehorázný tady. Každopádně, vnazení, live systém, chytat budeme taky na live systém. Rozhodl jsem se použít odlehčenou nástrahu, takže použijeme waftersku. Velikost je myslím 12-14, teďka bych kecal něco kolem toho. Je tady hodně bahna, jak jsem říkal už předtím, takže dáme tam olovo s bočním závěsem. Budeme chytat na povolený vlasce. Olovo tam dávám nějakých 70 gramů, což si myslím, že je víc než dost. Návazce o dílce 20 cm. Používat budeme Slip D-Rig, vlastně z potahované šňůrky, která má staženo asi 2 cm. Háček White Gape, velikost 6. Na tom asi není nic co doplnit. Mám tady kousek plastického olova pro to, aby se to líp přetočilo. Tak, vezmeme si teda waftersku. Jak jsem říkal, prcek stačí. Funguje to. Tak, nastražuji na výšku. Mám takovou odlehčenější verzi to Sleep D-Rigu. Dávám tam jenom čistě kroužek. Funguje mi to líp prostě podle mě na ty malé nástrahy, které jsou hodně lehoučký, málo splývavý. Tak zbytečně tam dávat ještě nějaké obratlíčky a další věci, tak je to zbytečně těžký. Tak, waftersku dávám na výšku, jak jsem říkal. Tak. Jak se tomu nechce. Tak, zakrátíme, zatavíme, uděláme si zarážku. Tak a tohle je naše montáž. Na dně to potom krásně leží tím způsobem, že se jenom houpe na háčku, háček leží na dně. Jo, je to takový
malý, nenápadný, funkční. Ještě to trošku zatraktivníme nějakým dipem, asi stejný příchutě. Vezmeme lodičku a jdeme to zavíst. Tak, jeden plot už máme na místě. Zavezli jsme ho pod ten strom, o kterém jsem mluvil. Asi tak 5 minut po zavezení tam hnedka vyskočil kapřík, asi jen 10 metrů od toho, takže doufám, že tam něco přijde. Pravý prut, jak jsem říkal, uvidíme, nikde rybu, hnedka na ní budeme házet. Jo, zatím teďka nic moc, sem tam vyskočí někde na prostředku, ale jestli od té doby, co jsme tady vyskočila další jedna, tak je to moc. Každopádně další návazec bude úplně stejný. Opět Sleep the Rig. Po pípnutí. Tak, teďka už na něj nedávám takovou tu klasicky světle hnědou livku, ale žlutou. Tady tím budeme trošičku cílit na takový ty zvědavější kapry. Přidám tam k tomu PVAčku jenom s červama, ať je to trošku atraktivní. Olovo, zase boční závěs, nějaká 70. A uvidíme, co přijde. Jdem nahodit a čekat. Jsme nějaký 4 hodiny. Levej prut necháváme pořád na svém místě, ten je zavezený pod stromem u hráze. Pravý prut, jak jsem říkal, že budeme hledat ryby, tak jsem po hodině přehodil z prostředka k pravému břehu, o kterém jsme se bavili na začátku. Tam to padá stráně rovnou do vody do nějakého 1,2, pak 1,4 metrů. Už ze břehu jde vidět, že tam jsou nějaké klacky a větve, což se mi zrovna před chvíličkou stalo trošku osudným. První záběr přišel na ten pravej, zrovna když jsem se díval, že tam nějaký, 3/4 hodiny. Kapr to krásně vohnul, když jsem to zvedl, tak jsem cítil hnedka pěknou rybu, což jakoby vůbec nevím, jestli byla pěkná ryba nebo nebyla, protože hnedka v zápětí jsem mu cítil i lásku. Takže o kapra jsem ve zkratce přišel, hodil jsem to tam znova, uvidíme, jestli něco přijde, ale každopádně rybáři se tady od rána střídají. Nikdo nemá ani záběr, nikomu to ani neťukne, je to tady úplně mrtvý. Jak jsem říkal na začátku, my budeme rádi asi za každou rybu. Trošku mě mrzí ta, o kterou jsme teďka přišli, i kdyby to byl 2kilový kapřík, tak jsme mohli mít tady splněno. Uvidíme, no. Máme před sebou ještě nějakou 1,5 hodiny světla. Pokud se nám nepodaří něco během tady té doby, tak budeme pokračovat zítra. A prostě musíme se dostat na kapra, to je hlavní úkol. Budeme čekat. Tak, máme tady druhý den. Včera jsme nic nechytli, měli jsme jenom jeden záběr od kapra, který skončil ve vásce. Chytali jsme na druhé straně tady toho rybníka, teď jsme se přesunuli na protější břeh. A to z jednoho prostého důvodu, když jsem to tady včera prolítával dronem, tak jsem tady viděl v těch místech zhruba v polovině asi tak 5 rýcích ryb. Nevím, jestli to byl kapr nebo nebyl, nevím, netuším. Možná i nějaký cejni, ale to si nemyslím. Každopádně myslím si, že to byl určitě kapr, takže jdeme to zkusit semka. Opět pojedeme včerejší montáž, to je Sleep the Rig, a na druhý budeme zkoušet čoda a ten zkusíme bez krmení, uvidíme, jestli něco přijde. Dneska budeme jenom nahazovat, žádná lodička,
Zkusíme prostě ty místa měnit třeba po hodině, hodině a půl. Máme nějakých 5 hodin lovu, dneska jsme moc nestíhali, takže jsme přijeli až po obědě. Tak uvidíme, jestli se něco podaří. Tak stejně jako včera, jeden prut půjdu na Sleep Deer Rig. Dám tam žlutou aftersku. Včera tady docela fungovalo, akorát jsem dneska změnil příchuť. Bude tam prostý liver. Je pěkně žlutá, dílka návazce všechno zůstává, boční závěs 70. Přidáme tam jedno PVAčko, zase směska s červama. A pošleme to zhruba do těch míst, které jsme tady viděli. Tak, druhý prutčot, oranžová plovka, máme ji trošku navoněnou. Hloubku jsem dal nějaký, já nevím kolik to může být, 15 cm. Bahno tady je docela dost, uvidíme, jestli to stačí nebo nestačí. Tady pojedeme na povolaný vlasec, tenhle prut budeme přihazovat častěji, co budeme hledat ryby. Tak jdeme na ně. Tak, u vody už jsme tak hodinu. Sluníčko za chviličku postupně se přehoupne pryč. Dneska je to trošku jiný než včera. Za prvý je krásný počasí, krásně slunečno. Za druhý ryby dneska se hodně ukazujou. Přímo za mnou tady v tom rohu, zhruba u druhé strany, nějakých 70 metrů od nás, tak už vyskočilo za poslední hodinu tak 5 kaprů. Takže vytáhl jsem čoda, hodil jsem ho prakticky skoro až těm rybám, 10-15 metrů od nich. Uvidíme, jestli tam něco přijde, přemýšlíme, jestli tam jít k tomu pár kulíček, ale nejsem si jistý, že to má nějaký efekt. Bavili jsme se tady s rybářema a problém je v tom, že ryba tady v životě bojivíc neviděla. Sice chytáme na waftersky, ale ta ryba prostě je to pro ní trošku něco nového tady. No uvidíme, každopádně máme druhou vycházku, pokud tady ta nevyjde a nechytáme kapra, tak při té třetí se trošičku vrátíme zpátky, půjdeme do nějakých buď živočišných nástrah nebo do nějakého partiklu. Teďka dáme šanci ještě wafterskám a boilí a uvidíme, jestli něco přijde. Každopádně dneska je to mnohem aktivnější, je nějakých 17 stupňů. Když si vezmu, včera jsme měřili vodu, tak tam bylo nějakých 11 stupňů. Věřím, že dneska možná bude ještě o trošku teplejší. Ty ryby okamžitě jde vidět, že prostě reagují jinak. Včera bylo taky sluníčko, ne takový jak dneska od rána už, ale ty ryby jsou mnohem aktivnější. Tak uvidíme. Tak je neděle, jsme na třetí vycházce, naší závěrečný. To, že se teďka vidíme, znamená jediný, to, že jsme ještě doteďka nechytli kapra. Každopádně, prudce se nám změnilo počasí. Minulý týden jsme tady byli v nějakých 15, 16, dokonce 17 stupních a voda měla zhruba 11 stupňů. Dneska ráno bylo -4 a voda má 7,8 stupňů. Dneska zkusíme půl dne chytat ještě na dumblesky, waftersky a nějaký mini boilies. Pokud se nám nic nepodaří, tak přesedláme nějaký kukuřička a možná nějaký červy, živočišná nástraha, prostě zkusit chytit aspoň cokoliv. Od rána stejně vyloupla jediná ryba. A minule tady aspoň trošku skákali, uvidíme, jestli sluníčko až trošku prohřeje, aspoň tam vršek vody, jestli máš trošku ještě sílu, tak jestli z něco vyleze. Každopádně moc dobře to nevidím. Uvidíme, no. Doufám, že se povede aspoň jedna jediná ryba, i kdyby nějaký maličký kapřík, když ne, tak prostě i tohle k tomu patří. Budeme cestovat po radivých a ne vždycky to znamená, že prostě něco chytneme. Jeden prut jsem hodil zase k druhé straně, těsně před překážky. Dal jsem tam jednu žlutou single nástrahu, to je wafterská, prostým liver, jedno malý PVAčko k tomu. V týdnu jsem tam byl párkrát zakrmit, bylo to místo, kde se hodně vylupovaly minulé ryby. Věřím, že tam budou nějaký najetý teďka. Druhý prut jsem hodil na střed rybníka, trošku si myslím, že takový aktivnější, nebo jediný aktivní místo od rána, kde občas je vidět nějaká bublinka. Jo, ryby se prostě nikde neloupou, nikde nic. Každopádně tam jsem dal nástrahu z dna s maličkou seřízlou plovkou, žlutý barvy a dal jsem k tomu větší PVAčko. Ten prut budu trošku točit, uvidíme, jestli něco přijde.
Je to tady záběr, na který čekáme už 3. den. Moc ten bych o ně přišel, nevím jak je velký. Zrovna když už jsem se rozhodl, že jeden prut stáhnu a vyměním ho za feeder, tak sotva jsem nahodil feeder, tak jediný prut ve hře se mi rozjel. Mám radost jak blázen, protože ty ryby tady prakticky vůbec nejsou. Dneska jsem tady zase mluvil s nějakýma dalšíma rybářema, kteří měli strašnou legraci z toho, že jedu natáčet na revír, kde nejsou ryby. Říkali tomu tady mrtvá voda. Pravda, že dneska, když jsem se díval z dronu, tak aktivita vůbec nic. Jednu jedinou rybu, kterou jsem tady viděl kousek před sebou, která se vyhřívala na sluníčku. A teď druhá ryba na druhém konci. Jde vidět, že to není žádný obr, ale je to ryba. Je to kapr a my neodcházíme s prázdnou. Super! Tak, s prázdnou už to nebude. Ryba je fakt malinká. Krásný lisiček. Žlutá vaftarská, single nástraha, krásný podzimní lisec. Ryba bude mít tak 2 kg, 2,5 kg. Ale po těch 3 dnech mi tady udělala neuvěřitelnou radost. Když teďka člověk zjišťuje, jak těžký je tady na rybu se vůbec dostat. Tak se nám ukáž ještě. Krásný podzimní lisec. Třetí den a konečně se nám povedl takovýhle malý kapřík. Zjistili jsme, že tady dostat se na kapra je hodně složitý. Dneska jsme znova tady mluvili s rybářem, který se nám smál, že tady vůbec natáčíme na mrtvé vodě. Každopádně pár ryb jsme tady viděli. Nevím, jestli tady tu zrovna, ale udělala mi fakt radost. Po 3 dnech prostý milver, jedna žlutá samotná plovka, krásně to vzal do jízdy, krásný podzimní barvy. Každopádně, když už tady dneska na tomhle rybníku skončíme, tak aspoň víme, že to nebude bez ryby. Budeme ji pustit zpátky, ještě na chvilku nahodíme. Uvidíme, jestli něco přijde. Maličkej, tak 2 kg, ale krásný, fakt krásný liseček podzimní, nádherný. Tak jdem s ním zpátky do vody.